To bolo mega. A čo budeme teraz robiť? Teď budeme jen tak ležet a poslouchat. A čo budeme poslouchat? No to, co uslyšíme. Někdy, když se zeptáte, tak vám to něco, co je zrovna kolem vás, odpoví. Třeba strom. To je blbost. No to teda není. Ty to vyzkoušej. No já se, a čo jsem magor? Já to zkusím. Čo bude dneska na oběd? Guláš! Vidíš? Pojďme si zahrát vybíjanou. No? A dobrý nápad. A já se chcem zahrát. Idem po loptu, idem s tebou.